Ahoj, vítám vás u dnešního videjka ze Star Stable. Máme tady další díl toho, co nás čeká příští měsíc. Stejně jako v minulém díle na začátku budu varovat všechny, kteří nemají rádi spoilery, aby tohle videjko vyply. A vy, nedočkavci, vás už nebudu zdržovat. První aktualizace tento měsíc 7.2. přinese nové magické koníky. Budou to konkrétně jednorožci z Hollow Woods jménem Tynan a Phoebe. Doufám, že ta jména vyslovuju správně. Druhá aktualizace v únoru 14.2. přinese nějaká vylepšení. Konec přetahování předmětů z inventáře. Nyní budeme moci stisknout klávesu E pro interakci s věcmi, které vyžadují předměty z inventáře. Dále tady bude aktualizovaný vzhled oken závodů, který bude odpovídat novému stylu uživatelskému rozhraní. No a pak tady máme zpřístupnění několika závodů, které budeme moci absolvovat za odměnu vícekrát denně na všech koních. Třetí týden v tomto měsíci 21.2. přijde lonžování. Star Stable Team vyslyšel hráče, kteří chtěli vlastně lonžování natrvalo, tak se rozhodli, že ho sem přidají. Kruhový výběh na Steve Farm bude sloužit právě k tomuto. No a máme tady poslední aktualizaci v tomto měsíci, ta přijde 28.2. a přinese více lonžování. Kruhové výběhy pro koně na Starshine a Baroness Racetrack budou k dispozici právě pro lonžování, takže už to nebude jenom na stívku, ale rozšíří se to trošku po mapě. No a pak tady máme u toho lonžování ještě takovou zmínku, já to přímo přečtu, doufám, že to přečtu nějak, je to překladač, jo, prosím vás, takže se když tak omlouvám. Někdy čas plyne příliš pomalu, od dneška to můžete zrychlit. U některých úkolů na vás čeká minihra, když se objeví načítací lišta, vyhrajete ji a váš úkol okamžitě pokračuje. Já vůbec nevím, jestli to chápu správně, je to u toho lonžování, takže já si to v tuto chvíli představuju nějak, že uprostřed toho lonžování, protože je to trošičku jako zdlouhavý proces, tak předpokládám, že se tam objeví nějaká minihra, kterou když splníme, tak dokončíme to lonžování nějak jako instantně. Těžko říct, nenašla jsem k tomu nic na nějakých jakoby webech nebo videích, takže jsem na to zvědavá, když tak pokud jste něco našli více, můžete napsat do komentáře, poslat klidně odkaz. Já to připnu, aby si toho všiml každý. Tento měsíc by to bylo všechno. Všechny záběry, které jste tu mohli vidět, byly od CC Creation, který najdete i v popisku videa, pokud na to nezapomenu. No a já se s váma loučím od tohoto videjka.
Doufám, že se vám video líbilo, budu ráda, když mi dáte vědět lajkem a komentářem a pokud ještě máte odběr a líbí se vám má tvorba, budu ráda, když mě podpoříte odběrem. Já se s váma dneska loučím, mějte se krásně, ahoj.